Dnes poznáme jednoho volnomyšlenkářského papouška. My, Ari, už jsme takové. Buď tu. Tenhle to bude. Hele, ty se chystáš ulovit nějakého predátora, Koko? Kde pak to je pro vás s Josefem? Cože? Víte sami, že venku je nebezpečno. Pořád slyším, jak na někoho spadlo piano, nebo se pod někým propadla podlaha. Já nechci, aby se vám, mým kamarádům, něco stalo. Tak honem dovnitř. Tam nevlezu, Koko, nikoliv, kukudák. Dokud se mě nedostaneš, jakože jsem Josefčík. No tak, to je jenom ozvyk, tak alou dovnitř, honem. Ahoj, tady Arny. Nepřeháněj, tele, vždyť ani my papoušci nemusíme být celé dny v klecích. Poslouchej dobře, tele, kukudák. Počkat, jak to, že nemusíte? Tak se pojď mrknout. Natáhni kšíry a letíme. Rychle. Fíha, to jsem nevědělo, že se papoušci dají takhle venčit. Buď tu, Vlaďko. Ahoj, tele. Vidím, že Arny tohle vodítko miluje. Naši papoušci jsou zvyklí na kšíry. Máme Ari, Kakadu, Žaka a Eklektuse a všichni chodí na kšírkách rádi, viď Arny, na procházku. Jak to udělat, aby kšíry nebyly pro papouška nebezpečné? Když budeš tele v obchodě, musíš se podívat na ty spoje, které tady jsou sešitý, protože když to bude tenonkou nití, anebo dokonce některé kšíry jsou tak nekvalitní, že jsou jen slepované, tak je takovýhle Ara nebo i Kakadu rozebere během několika vteřin. Je taky důležité věnovat pozornost tadyhle kolem krčku, aby to měli dostatečně tele široké, protože jinak se v tom papoušek necítí dobře, vyťárny. A musím papouška oblékání kšír učit? Tak, nejlepší je tele, když začneš, když máš miminko papouška, když máš mláďátko, protože nejlépe se to naučí papoušek třeba ve věku 2, 3, 4 měsíce, ale může i do 1 roku. Pokud budeš mít tele staršího papouška, taky se to naučí, ale musíš počítat s tím, že to zabere více času a budeš muset tele být hodně, hodně trpělivý. A proč není možné pustit papouška úplně na volno? Rozhodně to nikomu nedoporučuju. Pro papouška je mnohem bezpečnější, když mu tele dáš kšírečky. Protože kdyby něco spadlo, nebo najednou třeba jelo auto, motorka, tak se může papoušek splašit a on instinktivně letí vdál. A nemá orientační smysl, jako třeba holuby, aby se ti vrátil zpátky. A jak se liší chov velkých papoušků od andule? Tak. Andulka není tele tolik náročná na čas, takže tu bych doporučovala dětem, který chodí třeba do školky, do školy, nebo jejich rodiče chodí do práce. Takový ara je velmi náročný na čas. My se jim musíme věnovat prakticky od rána do večera a pořád mají pocit, že je to ještě málo. Vyžadují speciální stravu? To určitě ano. Jsou nároční na ovoce, zeleninu, toho potřebují opravdu hodně, protože bez toho by papoušek nebyl asi dlouho zdravý. To je pro ně hodně nutný. Dále žerou směsi pro velké papoušky, směsi zrní, potřebují taky větvek okusu, potřebují hodně, hodně ořechů, tele, počítej, když budeš pít ary, takže pořád budeš někde schánět vlašské ořechy nebo lískové ořechy, protože to ary milujou. A když jich máte tolik, nežárlí jeden na druhého? Jo, žárlí, tele, a po celou dobu všichni žárlí na všechny. Ale to jde taky využít, protože když třeba by jeden papoušek udělal něco, co by neměl, vemeš si tele druhýho papouška, no a příště si to ten papoušek rozmyslí, protože chce být středem pozornosti. Když se rozhodnete svého papouška vyvenčit, kšíry jsou ideální volba. Papoušek si na ně ale musí nejdříve přivyknout, což může trvat i několik týdnů. Dejte si pozor na to, aby kšíry byly ušity z kvalitního materiálu, jinak hrozí přetržení. Nezapomeňte, že papoušek je tvor lékavý, venčete ho proto na klidném místě.